jsem dneska otáhla auto sama. Já jsem byla v tom autě, který se odtahovalo. A Pavel řídil auto přede mnou, takže mě táhnul. Můžu teda říct, že to jsem se docela bála. Jo, že mě ten provaz to neuveze nebo něco, ale dobrý, zvládla jsem to docela dobře. Takže jsem ráda, takže akorát je to teda moc, když to auto nejede a ty vlastně to řídíš sám. Ale dobrý, teďka uvidíme, co s tím autem bude, no. Sám když to je, že máme nepojízdný auto, člověk auto využívá, tak zatím. Teď jdu dělat večeři, budu dělat asi karbonátky, zrovna s krajem cibulí. A teda můžu říct, že absolutně nesnáším krajní cibule, nevadí mi cibulí jíst, ale nemám nerada jíst strašný kraj. No a pak asi budu si na chvilku sednout, protože mě docela bolí dneska hlava, já jsem nějaká unavená, nevím. Denda si zrovna dává hroznový víno. Jeremy, řekni ahoj. Tak zatím. Jdu loupat česnek. No, dám tam asi teď 4 stroužky. Uvidíme, možná víc. Uvidím. Takže nakonec tam dám víc stroužků. Protože si myslím, že na takový velký maso to je docela málo. Nakonec jsem tam dala 9 stroužků. Začínáme. Sůl. Pepř. Majoránka a pepř. Teďka tam dám hořčici. Teďka tam dám vajíčka. A strouhánku. Tím jenom takhle. Tím jenom takhle té strouhánky, protože cíl karbonátky, já nevím, jakou to bude mít konzistenci. A nechci, aby to bylo takový hustý. Uvidíme. Ještě k tomu ještě přidám. Tak budu míchat. Ale to vypadá po tom míchání. A teď budu dělat koule a budu je obalovat té strouhánce. Tak, karbonátky jsou hotové, takže teď tady musím uklidit ten bordel. Pak ještě loupu brambory nebo zem a budu si hrát dendou, která se teďka momentálně válí na zemi a dělá vinec. Tak, brambory jsou vloženy. Takže teďka jenom scedím a mám hotovo. Jenom smažím ty karbonátky a může se jíst. My teda s dendou budeme jíst až zítra, protože dneska si jenom namažím chleba, protože už je docela pozdě na to, abych mažila dendě karbonátek. Takže to bude jíst jenom manžel a my si dáme chleba. Tak zatím. Tak a toto je moje večeře. Chleba a rajčata a voda. Tak teď už jenom se umýt a jít pomalu spát, takže Denda už spí, já jsem musela ještě pro Pavla do práce. A teď už se pomalu prochystat spát, takže se uvidíme zase zítra. Tak se mějte pěkně. A zase zítra. Ahoj.